Zakladatelka a ředitelka asociace společenské odpovědnosti Lucie Mardlova. Lucie, dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? Budu se mít lípe, až tohle všechno skončí. Ne <laughs> <laughs> jsem nervózní. Jsem nervózní, ne? se fotím. Chápu. My jsme kategorie do L Women Awards uh -huh. vybírali podle hodnot a cnostní značky L. Uh -huh. Jaká je pro vás zásadní hodnota, pro váš život ta nejdůležitější? No, to je otázka. Asi být být hodnota, být sám sebou, být upřímný, na nic se nehrát. Nevím, jestli to je vlastně hodnota. Autenticita, autenticita, možná. tím tak přemýšlím. Jsme, my lidé, ryze dobří od přírody? My lidé obecně. Já si myslím, že jo, já jsem takový jako optimista, že jsme dobří, že i to, co děláme a, a, vidíme, jak lidé se chovají v dnešní společnosti, která je možná trošku vyhrocena. Takže jsme dobří, no ten systém trošku jako zavání kam jinam, ale že jo, že jsme dobří. Mm -hmm. Možná to zní možná utopisticky teďka, ale jo, tak jako minimálně je dobrý v to věřit a vždycky to dobro sobě aspoň na chvíli objevit. Věnujete se společenské odpovědnosti, vzpomenete si na způsob, jakým se nějaká společnost snažila být společensky odpovědná, ale vás to rozesmálo. <laughs> No, to jsem se tak rozesmála teďka. Těch... Asi není moc jako vtipných momentů. Já si myslím, že pokud to někdo dělá pořádně, tak to není k smíchu. Ale co nás možná pobavilo, my když přijímáme naše členy, tak řešíme s nimi taková ta očekávání odstupu do asociace. Oni se sebehodnotí krátce v oblasti toho, co dělají v rámci společenské odpovědnosti. A většinou je to také stručné sebehodnocení. Když nám před více než pěti lety vstupoval do asociace úřad vlády, tak uh, tuhle přihlášku rozeslal na všechny svoje odbory a každý ten odbor uh, sebe hodnotil to, v čem je společensky odpovědný. A ta přihláška tehdy měla asi 40 stránek a to mě vlastně pobavilo, protože to byla hrozně komplexní přihláška a zároveň to ukazovalo, že pokud uh, do té odpovědnosti uh, to vedení, úřad to je jedno, premiér, uh, zapojí uh, zaměstnance a lidi, tak se dozví vlastně mnohdy jako to, co ani nevěděl, že se uvnitř té firmy v bota, že organizace nebo úřadu děje a že je to vlastně hezký, že i oni mají radost z toho, že, že můžou vyprávět o tom, co dělají. Kdyby měly korporace osobnosti, jaká filmová nebo pohádková postava by nejlépe reprezentovala tu společensky odpovědnou firmu? Tak to, to, je, to je těžká otázka. A nevím, asi jako první by mě měl by mě měla a hlavou vlesklo v nějaká subehrdinka, hrdinka, ale a já jsem si vzpomněla občas, protože ta cesta za udržitelnosti není jednoduchá, tak jsem si vzpomněla na Foresta Gampa, který a neměl jednoduchý život a, a vybavil se a radami a běžel vlastně a tím životem. A ten život mu do cesty kladl krásné okamžiky, ale i hořké okamžiky a myslím si, že o tom udržitelnost je, že nikdy není výsledek vidět hnedka, a že jenom ti odvážní, kteří opravdu věří v to, co dělají, a uvidí pořádný kus cesty, tak vlastně na konci můžou být šťastní. Jak si představujete budoucnost naší nějaké společenské odpovědnosti ve světě, kde bude vládnout umělá inteligence a roboti? No, nedokážu si to představit, protože jsem trošku skeptik v tomhle. Pořád si myslím, že v rámci společenské odpovědnosti je důležité pracovat s lidmi. A ta robotizace a automatizace vlastně si možná řečí, Myslím si, že to může fungovat a pospolu. A že snad lidi nikdy nenahradí umělá inteligence. Mm -hmm. A že to bude fungovat odhromady. Mm -hmm. uh, L-Women Awards je o ženách, o výjimečných ženách, statečných ženách, ženách, hrdinkách, inspirativních ženách. Kdy se vy sama cítíte nejvíc žensky? <laughs> nejvíc žensky se paradoxně cítím uh, doma v pyžamu. <laughs> když se sebe můžu sundat a všechno oblečení a být. A my, my, často chodíme do pyžama už brzy, když se setmí, tak v zimě už se v pyžamu třeba po 6. hodině. A paradoxně vlastně se přijdu nejvíc žensky. Mm -hmm. ne, my se tak působí i nás manžela, ale <laughs> my jsme oba v pyžamu, takže jsme si rovní. <laughs> v čem vidíte ženskou sílu? ve spolupráci. Myslím si, že že ženy málo umí spolupracovat a, a často spolu soupeří a je to velká škoda. Mm -hmm. Bylo nějaké období, kdy jste se cítila zranitelná nebo nejistá a jak jste se s tím vyrovnala? Jak jste to překonala? Já si myslím, že jako nejistá si při, přijdu často. <laughs> Překonávám to tím, že dělám to, co věřím a že občas je to těžký, ale že je třeba prostě jít tou cestou dál a neovlivňovat se okolima a to je špatná odpověď. <laughs> Jaká žena vás v životě nejvíc ovlivnila? Nebo ženy? Ženy? Hmm. Mě paradoxně poslední dobou hrozně ovlivňují moje kolegyně v asociaci, protože a mám radost, že vidím, že organizace funguje i beze mě, že mají po těch letech vlastně a super názor a že už tady být nemusím, že se od nich paradoxně hrozně moc, co mám naučit. Mm -hmm. Já jsem nějakou otázku, jaké vlastnosti nejvíc oceňujete na přítelkyních ženách, mm -hmm. ale možná vy to vztáhne mm -hmm. na ty kolegyně. Mm. No kolegyně, tak pro mě je důležité, že se dokážeme jak podržet navzájem a že jsme tedy jedna pro druhou. Mm -hmm. I v tom nejhorším, který poslední dobou máme, takže mm, to si myslím, že je důležitý myslet vlastně kolektivně a dělat všechno spolu. Uh -huh. Jakou nejlepší radu od ženy jste kdy dostala? No, tak asi možná přijde, nevím, nedokážu si vzpomenout asi ještě, buď mi přišla a já jsem jí přehlídla, že jsem se tím neřídila, anebo ještě asi na ní čekám teda. Lucie, v čem jste fakt dobrá? <laughs> jako dobrá, nevím, jestli jsem dobrá, ale moje pro mě dobrá vlastnost která vždycky jako se vyplatila, je, že jsem trošku urputná, a že když opravdu si něco usmyslím, tak to tak zatím. A když to není na 300%, ale na 200%, tak jsem spokojená. A jak by měla vypadat, nebo jaká je žena moderní roku 2024, která třeba chce existovat ve světě, který je společensky odpovědný? Já si se řídí pořád sama sebou. Myslím si, že jedno, jestli že o, jako v jiném století to měly ženy horší, ale v tom našem století jenom prostě ať využívá toho, co tady všechno máme, že žen pořád a ve vedení je málo, je málo žen a v politice, tak ty prostory, možnosti tady jsou, jenom je třeba jít se za svým cílem a nebát se. Dobře, děkuji za rozhovor.